celku velmi hezky nadizajnovaný Gerber. Je to takový lehký, ale poměrně velký zavírák z čepelí z Gerberu blízké a oblíbené ocely 420 HC High Carbon Lockback. Ta kombinace šedý a černý mu sluší, to moc pěkný. By Gerber možná mohl na tom založit celou kompletní řadu. Vypadal by pěkně i pevný nůž. Momentálně je těch slev na Gerber poměrně dost. Řečeno v srpnu 2017, kdybyste to video viděli o pár let později, tak to už nemusí být pravda. Mně občas ujede něco, co je aktuální v danou dobu, ale nemusí být aktuální později. Lehkej, skladnej, šikovný zavírák a při té současné ceně je to low-end, který jehož ztráta vás nebude finančně mrzet, i když může vzniknout pouto. Často u nás mužů vzniká pouto s předměty, který si oblíbíme a pak pro ně pláčem, ačkoliv neměli třeba valnou cenu.